Dobrý den. Chtěla bych pohovořit o našich kurzech, hlavně o naší vlajkové lodi, kterou je v současné době kurz meditací. Meditace nejsou takové ty, jako si představíte pod pojmem meditace, jako že sedíte, posloucháte meditační hudbu, nic neděláte a potom se vám uvolní stres a odblokují čakry. A samé prostě nic neříkající pojmy. Ale naše meditace mají praktické výsledky. Především zrychlení reflexu. To můžete využít kdekoliv, při jakékoliv práci, při jakékoliv činnosti, při sportu a podobně. Od psaní na počítači, při sportu, při bojovém umění a dokonce třeba policajti to můžou využít, vojáci a podobně. Takže kurz meditace je výborný a taky samozřejmě pomáhá ze zdravotního hlediska. Takže když se zbavíte stresu, teda když se zbavíte nemocí, tak samozřejmě se zbavíte i toho stresu, jako nabízejí jiné meditace. Takže naše meditace jsou prostě skvělé a také zpomalují stárnutí, což je důležité. Takže kdo by měl zájem, www.argony.com